Meteorologové po vydatných trvalých deštích vydali v pondělí pro Bavorsko další vážné varování o blížících se bouřkách s vydatnými dešti. Pro záplavami sužovaný okres Dachau a nedaleko Mnichova městečko Petershausen to není vůbec dobrá zpráva. Zde nepřetržitě pomáhají hasiči s čerpáním vody ze sklepů. Rozvodněná říčka Glom, která v normálních časech má tak maximální šířku do 6, možná místy i 7 metrů, přidala obyvatelům bavorského Petershausenu vrásky na čelo. Hasiči nevyzpytatelnému počasí nevěří a raději složili do ulic další pytle s pískem.